Tak dneska konečně nastává ten úžasný den, kdy Challenger půjde dolů. Namontujeme tam pružiny a to je úplně jedno, že je to jenom o 3 centiáky. Každý centiák je znát a kdo je takový pacient, jako jsem já, nebo jako jsme my obecně, tak prostě musí ocenit každý centimetr, o který to pošleme k zemi. HR-kový snížený pružiny už jsou konečně na autě a je to rozdíl jako prase. Spadlo to možná o trošku víc než o 3 cm, což je samozřejmě pozitivní zpráva pro mě a hlavně se zlepšily jízdní vlastnosti. Ten podvozek je mnohem tuší, mnohem líp to drží do zatáček, není to tak uhoupaný, jak to bylo na těch sériových pružinách a je to prostě boží. Samotná montáž byla poměrně dost jednoduchá, protože vyndat tady na tom autě pružiny je dost snadný. Vepředu povolíte 5 šroubů a je venku celý tlumič. Za 20 minut bylo hotovo na přední nápravě. Je tam, ty vole, je tam, rozumíš? No zvědavej, dokud prostě někde neodrubnu spoiler, nebo neutrhnu nárazník, nebo neroštípnu Prahy někde, tak prostě nebudu furt spokojený. A je bobek, vole. A je bobek, vole. Právo. Na zadní nápravě povolíte 2 šrouby na vejfuku, povolíte 2 šrouby na rameni, pružina je venku. Novou tam dáte, utáhnete 4 šrouby, hotovo. Konečně se to chová tak, jak si představuju, tak, jak od toho očekávám a prostě konečně to má ty sportovní vlastnosti, jaký to má mít. Prostě montáž byla jednoduchá, rychlá a výsledek je prostě super. Takže já za sebe můžu sportovní pružiny jednoznačně doporučit.